Přátelé, myslel jsem si, že v Brně budu fumigovat varidolem trošku později, ale počasí mě tak nějak nutí k tomu, abych to udělal už teď. Podíval jsem se trošku do včel a zjistil jsem, že třeba tady v Kmenových už není nikde plot. Co se týká oddělku, tak ještě jsem našel v jednom nezatepleným zbytek koláček asi 5 cm a v druhém zatepleným, kde toho plodu je asi 10 cm vždycky na jednom rámku. Takže zbytkové plody tam opravdu v těch oddělcích a hlavně v zatepleném úle jsou. Stále, jak vidíte, lítají tady muchy, vyletují i včely přes den. Já jsem to teď tady jedna ještě vrací s pilem, jak vidíte, ale jinak jsem to teď schválně nechal, už je myslím, že 3:30. Teplota začala klesat. Bylo cirka 15 stupňů na slunku do 3 hodin. Teď to už letí rychle dolů. Díval jsem se, že před půl hodinou fakt 15, teď už je nějakých 13,5, takže ráno má být až kolem nuly a další dny má být chladněji, proto jsem se rozhodl, že tu fumigaci udělám teď. Protože bych se pak kvůli počasí do toho mohl dostat, aby to bylo smysluplný a dobrý až další týden, protože ta fumigace by měla podle mýho názoru probíhat kolem teploty 10 stupňů a když máte dlouhodobě chladněji a i když se pak oteplí na 10 stupňů přes den, tak ty včely prostě nerozvolní tolik ten chomáč. Takže je lepší, když je to po nějakým takovým období normálnějších ještě teplot, jako je třeba těch 10-15 stupňů v noci kolem 8-10, jo, prostě tak, jak bylo teďka. To, že mám ještě zbytky plodu v oddělcích, mě štve, ale vím, že budu léčit 100% po druhé, takže po druhé to prostě projde ten zbytek, ale určitě to není dobrý. Ale ty matky se teď nerozkladou, to znamená, to druhé léčení v podstatě je zachytne na 100% už všechny bez plodu, i ty oddělky. Druhý důvod, proč do toho fakt chci jít, je to, co jsem našel na Vysočině. Brno bývá daleko zamořený a v této chvíli jsem spíš překvapený Vysočinou. Vy už v této chvíli maximálně někdy kolem toho, jak vidíte tady to video, tak už budete vidět výsledky spadu po 24 hodinách na Vysočině a jedno včas tam bylo opravdu hodně spad. Já už jsem to v minulosti měl, samozřejmě to znám, takový spad, ale taky vím, že když se to bude opakovat třeba u druhého přeléčení, což by právě nemělo, tak budu muset dělat opravdu i třetí, což běžně opravdu nedělám. V minulosti jsem ho párkrát udělal, ale velmi, velmi, velmi málo. Je to podle toho spadu u druhého léčení. Jednoduše mám takové pravidlo, že když spadne u druhého léčení kolem 10-15 roztočů za těch 14 dní, 3 týdny, tak prostě absolutně neřeším to třetí. Pokud tam je třeba kolem těch 30-50, tak už řeším třetí. Překvapilo mě to hlavně proto na té Vysočině, protože tak jak na Vysočině, tak tady v Brně jsem přelečil varomedem. A to cirka před měsícem. Ten varomed on působí až po nějaké době a pak delší dobu ten měsíc teoreticky by mohla taky silná šťavelová, takže ten spad by tam měl být takhle jako postupnej. Celoročně léčím včely, byly léčeny i v létě, takže je vidět, že ten tlak toho roztoče na ten podzim opravdu je teď veliký. To jestli je větší než jindy neumím posoudit, z toho spadu, co mám já třeba na Vysočině, tak tam na té Vysočině ano, tam 100% ano. Co se týká tady v Brně, to nevím. Tady v Brně mám zvyk, že po léčení asi cirka 2 hodiny se dívám na spad, to mě ukazuje nejvíc. Když to tady nechávám 24 hodin, tak tady je přece jenom o 5 stupňů teplej než na Vysočině, tady opravdu ty vosiska a různý ty broučci dost odnosej, takže už to zkresluje ještě víc. Na Vysočině tam si dovolím těch 12-24 hodin, tam to funguje, tam je přece jenom chladněji v noci, takže tam to nefunguje, že by to něco odneslo. Tady prostě nejenom, že roztočí, ale mám ty úly taky tak, že mi tam podfukuje. Takže prostě vím, že by z toho půlka byla pryč, tak se chci pojít vždycky hned tu hodinu, dvě, někdy tři po léčení. Uvidím, jak to bude dneska. Čili jdu léčit v Brně a je to dřív, než jsem čekal. Chtěl jsem 7 dní přibližně po léčení na Vysočině. Aktuálně jdu léčit 7. listopadu. Čili 3 dny poté, co jsem léčil na Vysočině. A je to první léčení tady tím přípravkem Varidol a jdu fumigovat zase z podmetu všechny včelstva, včetně oddělku. Takže všechny včelstva budou u mě opravdu přeléčeny. Žádný nevynechám. Přátelé, vím, že na to máme různý názory. Nikomu jeho názor neberu, mu je zcela jasný. Co se týká toho léčení, tak tvrdou chemii, což tady ten varidol určitě je, protože je v tom látka, která se jmenuje amitras,
a ta vlastně zabíjí ty roztoče. Ale já si prostě stále stojím za svým, já si stojím za svým a ukazuje to i tými výsledky, protože já celoročně potlačuji kyselinama ve včelách a léčím jenom teď, jak vy ostatní na podzim. Nikdy nedělám, nebo jsem nedělal aerosol, nikdy jsem nedělal nátěr včelího plodu. Vždycky jenom to tu fumigaci a ve většině případů v 90% jenom dvakrát. Ale byly už situace, kdy jsem přeletil po třetí některý včelstva. To v minulosti připouštím. Každopádně to funguje několik let a já mám opravdu jednu zásadu. Já si fakt myslím, že prozatím není možný v těch včelách toho roztoče náhle nezlikvidovat nějak více. A to neudělám ničím jiným, než tou, bohužel, tou chemií tvrdou. Zatím prostě neexistuje přípravek, který by fungoval tak dobře, jak ten chemický přípravek, který naštěstí existuje a je pro tu našu pomoc. To, že by se mělo dávat míň té chemie do těch včel, s tím souhlasím, na prvním místě s tím souhlasím, a proto jsou jeden z těch, který chemii ve včelách co nejvíc potlačuje. To ostatně vidíte ve videích. Já opravdu celoročně se snažím potlačovat, abych té chemii potom mohl použít méně. Proto se mi daří celkem léčit jenom dvakrát a udržovat včely bez problému při životě. Já to zaklepu na včely, raz, dva, tři, na včely úl. To si myslím, že celkem funguje. Neumím si představit, kdybych prozatím, a moc si přeju, aby to nastalo v budoucnu, nepoužil tu chemii, protože podle té Vysočiny, co jsem teďka viděl, kde opravdu to potlačování celoročně bylo používáno a stejně tam je obrovský spad, tak podle té Vysočiny je mi jasný, že kdybych místo tady té chemie tvrdé tam použil třeba šťavelku jenom, tak prostě sice bych ty včely možná nějakým způsobem ozdravil, ale určitě ne tolik, jak tím varidolem, určitě ne tak rychle. A 100% by ten nápor toho roztoče mě nějaký ty včelstva tam zlikvidoval, protože tam fakt jsem byl překvapen za měsíc. To je jedna generace toho roztoče, co on tam dokázal, jak se tam dokázal namnožit. Samozřejmě je to odvislý vždycky od oblasti, kde včelaříme, je to odvislý od síly včel, od okolí, jak léčí a podobně, ale tam jsem se přesvědčil v minulosti, že ta Vysočina nikdy nebyla tak zlá, tam nikdy nebylo takových roztočů, jak tady v Brně, tady to bylo vždycky horší. A přesto tam letos jsem teda viděl, že jich je dost. A to je jedna věc. A druhá věc, na té Vysočině prostě ty včelstva bývají silnější a přesto prostě nebyly nikdy až tak moc zamořeny. Já jsem zvyklý, že když je silnější včelstvo, vždycky je vyzamořeno, ale to znám hlavně tady z Brna. Tam na Vysočině to, ty rozdíly jsem zatím tak až neviděl. Teď už je začínám vidět taky, jak kdyby se to tam přeneslo z toho Brna, což je nesmysl, tam tolik včelařů v okolí prostě není jak v Brně. Tam ty teploty jsou jiný, všecko je tam jiný, včelstvo tam bývají silnější, asi kvůli tomu podnebí a chladnějšímu a podobně. Přesto se začíná to v téhleté oblasti celkem vyrovnávat, což mě celkem zděsilo, ale není to nic, co bych neviděl. A znám to, jak říkám, tady z Brna. Takže jdu na léčení, v dalším videu uvidíte zase, jak tady přeléčím a samozřejmě vám ukážu i ten spad, který tady v Brně bude po nějakých pár hodinách, nebude po 24 hodinách, ale jak jsem už řekl, to je záměr.